Krásný den, vážení diváci. Dneska natáčíme poslední rozhovor roku 2022. A ten natáčíme s nikým jiným, než s naší milou Alžbětkou. Ahoj. Petře, ahoj. Já bych tě taky vlastně měla představit. Ty jsi náš dvorní moderátor. O. Ano, já jsem moc spokojená s tvým moderováním a tak bych tě chtěla představit, že si vlastně, a doufám, že co nejdíl zůstaneš u nás. A, a takže vítám tě tady tak ve studiu. To no za... zvláštní, vy se nám zájem bude moderovat. No to je dáder, já se právě chtěl říct, že to je, že to je úžasné, že moc děkuju. Mm -hmm. A zároveň jsem vlastně hned se, se tě chtěl zeptat, jak se vlastně cítíš, když eh, najednou si hostem ty po všech těch dlouhých letech, co všechno děláš v té televizi, jak vlastně, jak se vlastně člověk tak jako cítí, když najednou by měl na ty otázky spíš odpovídat. No, já mám ten problém, že vždycky jsem zvyklá se na toho hosta ladit. A nějak být jako v jeho energiích a, a snažit se prostě předat divákům maximum. A teď to tak není. Takže já se sice na tebe ladím, ale ty mě moderuješ takový zvláštní pocit. <laughs> no, chtěla bych divákům vysvětlit, proč dneska se spolu budeme povídat. Je to takový kratší povídání. Já jsem sice slíbila, že budu předávat pár informací, co se děje nahoře, co se děje dole. Jenže bohužel jsem dva měsíce na tom nebyla fyzicky moc dobře. A když se člověk necítí, tak ani nemá jako, tak jako ty, všechny ty kanály volné, tak jak by si přál. A vůbec nemá náladu na ze sebe dávat maximum, protože je rád, že vůbec nějak zvládá to všechno. Ale už jsem na to líp, už dokonce i líp mluvím a je to všechno lepší. Ale proč my tady spolu dva sedíme? Protože vlastně nás YouTube opět odstavil na víc než devět dní. A já jsem si říkala, no, příště už může být hodně velký problém a naše diváci se třeba vůbec na YouTube nedostanou a jsou zvyklí chodit hlavně na YouTube. A co teď budeme dělat? Protože to už vlastně bylo po třetí, co nás YouTube zastavil, protože mezi videí našel informaci, která se mu nelíbila. Takže a ty jsi přišel s úžasným návrhem. Já jsem mm. přišla teda s tím návrhem, že musíme diváky naučit chodit víc na stránky, kde jsou nejenom videa z YouTube, ale jsou ještě další jiná videa. Jsou tam články, je tam úplně všechno. A ty si přišel ještě na lepší nápad. No, já, já, mám pocit, že bychom možná, že děkuju, že to tady to říkáš, protože asi jsme si všichni uvědomili, jak, jak moc cesty k sobě vlastně neustále se snaží těm divákům nabízet zajímavé témata a další věci. A že by bylo fajn, kdyby jsme s nima mohli komunikovat i o jiných věcech. Že máme spoustu nápadů na zajímavé akce, hmm. na různé setkání, na různé věci, které dokážeme jako zprostředkovat jinak, než jenom přes videa. A tak by bylo moc fajn, kdyby jsme zahájili takovou tu moderní věc, které se říká ten newsletter. Tak určitě na našem webu bude, budete moc najít, kde se přihlásit do newsletteru, protože tím my získáme určitě přímý kontakt na naše diváky a budeme jim moc poskytnout i další věci, které, které, chystáme a věřím, že budou moc hezké a kvitované z jejich strany. tak, tak to je možná ten nápad. Ale zároveň uh, jsem se můžeme. Hlavně chtěl... můžeme informovat, když se s náma bude něco dít, když nám opět uh, zastaví uh, kanál, čili YouTube, tak mě můžeme okamžitě informovat. Hmm. A navést je tam, uh, kde, kde vlastně budeme mít svá videa. Samozřejmě jsou to stránky a pravděpodobně otevřeme nový kanál. Co nám jiného zbyde? Jo. Já to. jsem tě ještě... zkoušel řečit. Ne, to nevadí. Já jenom jako to vnímám tak, že. Um... Samozřejmě ten YouTubeovský algoritmus je všemocný ve smyslu toho, jak jak si to sám vyhodnocuje, takže dáváme asi pozor. Na druhou stranu bych chtěl jenom spíše si říct, že my určitě pokračujeme dál v plní entuziasmu a, a radosti a natáčíme, jak ano. nám síly stačí a doufám, ano. že už teď budeš jako super zdravá, takže to bude skvělý. A, a chtěl jsem jenom říct, že pokračujeme určitě dál a že jsme připraveni na to, že i po novém roce ty videa pojedou a v dalších letech pojedou zase s různýma tématama a tak, ale určitě by bylo fajn, kdyby jsme ty diváky mohli oslovit jinou formou než jenom tímhletím kanálem. Takže určitě se můžou těšit na spoustu zajímavých věcí, které na tom našem webu najdou a které tam chystáme. Úžasný. Čili zavádíme newsletter, aby se mohli informovat diváky, kde to prosím tě najdou, nebo jak se k tomu dostanou? No, myslím si, že nejlepší stav je jít na náš web, podívat se na horní lištu, kde je nabídka toho webu a tam najdou záložku newsletter a ta už je navede k tomu, aby tam zadali e-mailovou adresu a od té chvíle můžeme společně komunikovat. Už teď máme fakt jako zajímavé nápady, co bychom by chtěli divákům nabídnout. Mm -hmm. e, protože jsou to lidé, kteří e, na sobě moc krásně pracují a určitě jako je to zajímá, tak e, tak v tomhletom duchu budeme chystat další věci. A když se podíváme, Alžbětko, na ten e, rok, co teďka vlastně uplynul, e, jak se so prožila? Um, Petro, asi jako všichni ostatní, byl pro mě nesmírně náročný. Ale na rozdíl od toho minulého roku, už jsem měla spoustu nápadů, co udělat příští rok, spoustu Um, nadšení, hodně nadšení, uh, jak jako vlastně, um, se zrevitalizovat, z myslím, cesty zrevitalizovat, i sama sebe, um, jak, jak udělat věci jinak líp, nově. A my jsme vlastně spolu vymysleli spoustu zajímavých nových akcí na příští rok. Vlastně už jsme v tohoto roce, vlastně rok 2023, takže na tento rok. Čili ten minulý rok byl Nesmírně náročný, ale uh, jako kdybych už otvírala dveře do, do, do další budoucnosti, do nového tvoření. Takže nebyl tak frustrující jako ty dva roky covidový pro mě. Ty byly pro mě extrémně frustrující, ale nejsem byla, nebyla jsem sama. Snažila jsem se v tom najít to nejlepší, chvilkama se mi to dařilo, ale chvilkama jsem si zase říkala, No, je to hodně očistný, očistný, rok, očistné období. Takže letošní rok byl už víc svobodný a víc um, kreativní hmm. pro mě, ale přesto náročný. Jak pro tebe, Petře? Já to vlastně vnímám asi velmi, velmi podobně. A mám pocit, že to byl, můj rok byl hodně o vývoji a mám pocit, že ty věci běžely hodně rychle a stále se víc a víc zrychlovaly. A já rok vlastně 2023 vnímám v několika etapách. E, začátek je vnímám, jak bude jako opravdu klidný, klid, takový jako nádech, hluboký mm. nádech. Ale ten rok 2023, já ho energeticky hodně vnímám, že bude pro, pro nás, pro jednotlivce, hodně o tom, e, něco v tom duchu, jako jak si ho uděláš, tak ho budeš mít. Ně, něco takového jako. Budou tam výzvy, bude tam spoustu věcí, které se bude potřeba jako zvládnout, ano. ale bude tam, budeme tam mít jako velmi krásný prostor k tomu, se toho jako chopit sami. Takový mám z toho jako já, já takový pocit. Prostor pro tvořivost, hmm. i když je doba náročná. Určitě a mám pocit, že o tom vlastně mluvíme i na těch cestách, že jak je to poslání takové velmi hluboké, snažíme se prostě předávat něco, co... Ano. Spousta lidí umí znát a, a tak, jak to vlastně dělá spoustu let, tak to je prostě úžasný. Tak mám pocit, že, že i to pokračování je jako, fakt jako krásné a že vidím rok 2023 jako vlastně hodně tvořivý v tomhle směru. Já to cítím taky tak, moc se na to těším. A ještě jednou bych na závěr chtěla připomenout: kdyby náhodou YouTube kanál byl zase zastaven, tak všechno najdete na, na našich webových stránkách. A ty budeš diváky informovat skrze newsletter o tom, co se děje a, a samozřejmě jaký vlastně jiný kanál tu budoucno nahradí náš starý YouTube kanál. Hmm. Víš, co mě napadá, ano. že <coughs> moc málo si říkáme mezi sebou všichni, jak se máme rádi a jak jsme moc rádi, že jsme spolu. Ano. Tak já bych možná divákům chtěl předat, že my si to tady jako všichni stále uvědomujeme a že jsme moc šťastní, že takhle společně i přes nějaký, nějaký ten, nějakou tu obrazovku můžeme společně být a že si toho jako moc vážíme. A takže na to nezapomínáme a i když si to někdy vzájemně třeba neříkáme pořád, tak, tak, to tady pořád je a děkujeme, děkujeme moc. To bych rád zmínil, já zase, já za sebe. Já ti za to moc děkuji. A já bych chtěla poděkovat divákům za jejich poděkování. Mě to vždycky moc pohladí, když když napíšou e, nám do cest e, krásné poděkování <kýk> i po blahopřání teď ke konci roku, aby jsme zdraví a tak. Takže je to moc e, moc hezké, že si navzájem projevujeme lásku hmm. a přízeň. No to určitě. A já jsem vlastně i šťastný za to, že vnímám na cestách, jak je velké množství lidí, kteří vnímá, že tu naši energii, kterou do toho dáváme, a můžu říct celý tým, je absolutně úžasný, co, co na tom pracuje. Že tu energii, co do toho vynakládáme, tak vidí vlastně i ti diváci. Že nás oceňují nejenom svýma krásnýma pozdravama, komentářema, ale taky finančně. A bez těch financí my jsme, my jsme tak jako, nedaří se nám to tak jako stoprocentně, jako když nás podporujou. A to je moc krásný. Tak já bych chtěl vlastně poděkovat i za, i za tu hmotnou stránku věci. A budeme moc rádi, když tu podporu budeme mít i příští rok. A my bychom rádi určitě všechny pozdravili, všem znova poděkovali. Já bych si moc přál, kdyby roku 2023, můžu si tak dovolit říct, aby jsme byli všichni odvážní a aby jsme tomu, co nás čeká, šli s úsměvem stříc, jak to jenom nejvíc půjde. Někdy jsou chvíle těžší, někdy lehčí, ale by to bylo fajn. A Alžbětko, tobě moc, moc děkuju za to, že jsi s náma. Moc děkuju, že všechny tak krásně podporuješ a že i když taky prožíváš chvíle, jak byla nemocná a tak, tak, takže prostě ukazuješ, že je potřeba zase na ty nohy vstanout a ano. zase popokročit kousek dál. Ano. Petře, já tobě děkuju, že nás tady všechny podporuješ. A že se sem přinesl takový nový vítr. S tvojí lehkostí bytí se nám lépe pracuje. Daleko líp. Takže... Tak. Děkujeme. Děkuju. <laughs> Všichni si děkujeme. Ať máme nový úžasný tvořivý rok. Celý. Takový. Ať se vám všem daří. Děkujeme.